vás vítám u novoročního speciálu. Chtěl bych vám popřát všechno nejlepší do nového roku a hlavně ať vám karanténa a koronavirus zhatí co možná nejméně plánu a ať je rok 2021 lepší než rok 2020. Tradičně představím pyrotechniku, teďka je Silvestr. Letos to bylo slabší, to jsem si koupil jenom balení římanek z Lidlu, asi za 70 korun, tak 7 jsem jí vystřílel, 3 si schovám. Takže to je veškerá moje pyrotechnika. Už jsem si vlastně minulý roky vyzkoušel všechno, co legálně můžu. Už mě bylo 21 loni, takže jsem si vyzkoušel i třetí třídu, tím pádem letos už to nemusím tak hrotit. Stihl jsem to před zákazem vycházení v 9 hodin a pořádám všechny prsty. A tady ty 3 si nechám do zásob a myslím si, že oni se někdy využijou. Teď mi dovolte takové krátké ohlednutí za rokem 2020. Já jsem do něj šel s tím, že bych si chtěl vydělat 13. výplatu na rámec mého hlavního zaměstnání. A takže jsem začal tím, že jsem na začátku roku pár měsíců rozvážel pizzu po sobotách. Potom jsem vzal pár přesčasů v práci, opravil jsem pár věcí a v neposlední řadě jsem si zpeněžil YouTube kanál konečně po 5 letech natáčení. Takže moc děkuju, že jste se mnou, moc děkuju, že mě sledujete. A já bych chtěl drtivou většinu toho, co mě YouTube vydělalo, nacpat zpátky do něj, takže už mám objednané nějaké součástky, které budu ve videích prezentovat a vyrábět z nich projekty. Taky bych si chtěl tady instalovat tento stativ na kameru. Tady ho mám někde položený, je to takové podobné jako lampičky a mým cílem je to dát do zdi, aby se ta kamera mohla koukat na stůl a nepřekážela mě noha stativu a tím pádem bych mohl víc natáčet opravy. Takže bych vám chtěl ještě jednou poděkovat za obrovskou podporu, za spoustu lajků, spoustu zhlédnutí a spoustu přínosných komentářů a jenom díky vám je tento kanál tím, čím je. Teď už následuje tradiční kompilace neuvedených záběrů. Tak jsem mi splnil sen a sedím tady v nejlepším autě na světě. Podívejte se na to. No, bohužel jsem si stoupil, takže tady je sluníčko, takže není moc vidět. Každopádně mě šlo to, aby středová konzolka vypadala nějak takto a ne třeba takto. No a je to 8-válec, 5-litr atmosféra. Paráda, jdem se podívat zvenku. To je prostě nádhera. Nejkrásnější auto na světě. Díval jsem se na video od Menta, který říkal, že Mustang má obrovský kufr. Já jsem mu nevěřil, ale opravdu má sportovní auto. Vidíte, ten kufr pokračuje až tam. Tam byste pak asi nějak sklopili i ty zadní sedačky.
funguje.